Tak co, Lišáku, jseš doma? Čus. Tak vás zajímá, co mám v ledničce? A jdem. Takže já vás vítám u naší lednice. Upřímně se pouštím do něčeho, čeho moc nerozumím, že tohle je království Sáry, ale pokusím vám to nějak vysvětlit. Takže, většinou ráno, když mám víc času, tak si dělám vajíčka, který naštěstí máme domácí a je to fakt velký rozdíl. Jsou úplně žluťoučký, jsou teda zasraný jako kráva, ale chutě jsou fakt úplně něco jiného. Takže si dělám vajíčka většinou, 2-3 toasty a to je víceméně všechno. Dávám kafe, někdy čaj, záleží podle toho, co mě čeká ten den. Ty jsi velký fan da fastingu. A v čem konkrétně je dobrý? Teďka nefastu. Fastu většinou, když se snažím stáhnout tuk, jelikož je to mnohem jednodušší, protože vlastně 16 hodin vůbec nemusím řešit jídlo a pak všechno s ním během těch 8 hodin. A jelikož to je jenom 8-hodinový okno, tak člověk nesní tolik, jako kdyby jedl normálně každý třeba 2-3-4 hodiny. Takže teďka nefastu, ale nicméně je to fakt super. Pokud jste to neskusili, tak doporučuji vyzkoušet. OK, co ten cider tam nahoře? Ty piješ alkohol? Cider, jo. Takže já jsem si dal teďka, že rok nebudu pít alkohol. A zatím úplně v pohodě, takže to právě řeším těmhle těma nealkověcma, nealkopivem, nealkosiderama, ale alkohol u mě neuvidíte rok. Jako další, tady jsou nějaký krabičky záhadný. Jo, to je vepřový ze včerejšího grilování. Griluješ často? Ale teďka v létě, jo, díky bohu, jelikož máme zahradu, tak je super, že můžeme grilovat. Takže grilujeme poměrně hodně často. Tady je k tomu nějaká zelenina. Pak tady máme ginger shoty. Těch je tady teďka málo poměrně, protože já je dávám hlavně v zimě. A v zimě je dávám fakt každý ráno. A když mě začne bolet v krku trošku, ať je to třeba po natáčení nebo po nějakém těžším tréninku, tak dám dva, pálí to jako kráva, ale fakt jako to, můžu zaručit, že to pomůže. Takže pak tady máme klasicky ty věci, co má asi každý v lednici, nějaký kyselý okurky, pak něco, co vůbec nevím, jako, co je tohle. Takže to je pizza těsto. Jako upřímně prostě, jak říkám, tohle to je království Sáry, já si do toho nepletu, ona výborně vaří, takže mě v kuchyni už zas tak často neuvidíte. Předtím jsem vařil poměrně dost, dělal jsem nějaký ty klasiky prostě, co umí uvařit kluk. Maso s přílohou, se zeleninou, když jako byl dobrý den, potom vajíčka a tak jídle, fakt jako úplně basic jídla, ale vždycky jsem si dával pozor, aby byly jako nutričně dobře sestavený, to znamená nějaký komplexní bílkoviny, teda nějaký bílkoviny s plným aminokyselinovým spektrem, komplexní sacharidy, nějaký tuky, vláknina, víceméně všechno, co je potřeba. Takže tady máme nějakou zeleninu, no a pak taky ty klasické věci, jako má asi každý fitnessák. Coca-Cola Zero, ten největší blbost je pít cukry, mlíko, spoustu sojových produktů, protože Sára zjistila, že má intoleranci na laktózu, takže spoustu těch věcí je bezlaktózových, potom juice, tohle už jsme viděli, a víno, to taky není moje. A protein dáváš s vodou nebo s mlékem? 90% ho dělám s vodou, protože ho dávám po tréninku, kdy chci, aby se to rychle vstřebalo, a občas si ho udělám s mlíkem třeba na večer, když mám na to vyloženě jako chuť. Co je podle tebe úplně nejlepší zdroj bílkovin? Hele, tak řeknu pár jako základních, který považuji fakt za nejlepší. Vajíčka, maso, syrovátka i protein. To je víceméně asi nejčastější zdroj, ze kterého já čerpám. Vajíčka ráno dávám, a nebo ještě ráno dávám takovou tu proteinovou ovesnou kaši. Potom máme stejky v mrazáku. To znamená, že to je strašně jednoduchý na přípravu. To se prostě jenom hodí na pánvičku. Zlato, kontroluj mě, jestli to říkám správně. Hodí se to na pánvičku, 2 minuty z jedné strany, 2 minuty z druhé strany. Udělá se k tomu nějaká zelenina nebo nějaká příloha a je to nejlepší. Je to prostě hovězí bílkovina. A pak prostě protein. Máš nějaký tip na nejlepší přílohu? Nejlepší přílohu? Tak jak já mám rád, záleží se za roční období. Když je léto, tak mám rád zeleninu a třeba brambory. A když je zima, tak dávám hodně rejži, no. Ale vůbec nevím, proč to tak vlastně mám. Prozradíš nám, jak aktuálně řešíš jídelníček, když nemakáš tak tvrdě? Pozor, já cvičím velmi striktně, akorát přes léto prostě nikdy nehrotím stravu, jako abych si hlídal všechno.
pořád hlídám, abych měl dostatečný množství bílkovin, to hlídám celoročně, to je prostě základ. Ale už si nedávám tak velký pozor, nebo nedávám tak velký důraz na to, jestli jim jenom komplexní sacharidy, nebo jenom, jestli jim jenom zdraví tuky. Normálně to jedu, dejme tomu třeba 80-20, ale teď jdu klidně 50-50, jak je léto. Prostě snažím se nechci být otrokem fitness, ale snažím se, abych si to pořád užíval, ale aby to mělo i nějaký smysl. Je nějaký jídlo, který vyloženě nemáš rád? Asi není nic, co jako bych vyloženě nejet, nebo něco, co bych nesnášel. Nenapadá mě nic. Já jsem, Sára říká, že jsem vděčný strávník, takže já s ním fakt asi všechno. A je nějaký jídlo, který bys mohl jíst pořád? Ale jídlo, co můžu jíst fakt furt, jsou asi vajíčka. Ty jim už několik let a zatím se mi to nepřejedlo. Takže asi to. Takže to je asi všechno k mojí lednici. Vždycky si sebou po tréninku teďka beru tohleto, protože jelikož se nestažím redukovat, tak rád doplním po tréninku jak cukry nebo sacharidy, tak kvalitní bílkoviny. Takže dávám jeden, někdy i dva, protože dohromady je to 50 gramů bílkovin a asi 40 gramů cukru. A ještě před tréninkem dávám pochopitelně tohleto. Takže to je všechno a jdem udělat před tréninku. Takže před tréninkem většinou, už ne úplně vždycky dávám Tora, dřív jsem dával dvě úplně plný skupy, úplně zbytečně, už to byl takový jenom zvyk, pak jsem si říkal, že to trošku stáhnu, takže nějakou dobu jsem nedával vůbec. A teďka, super, teďka dávám takhle jednu celou. Taky to nedávám úplně vždycky, dávám to fakt jenom, když jsem unavený a většinou odpoledne, protože dopoledne mám dost energie. Spolu s tím ještě dávám kreatin. A to je víceméně všechno, rozmixuju před tréninkovku do fitka, to mám tak akorát zhruba 15 minut, než to kopne. Takže to vypijem a uvidíme se tam. Takže já vás tady vítám ve Form Factory na Evropský, kam aktuálně chodím trénovat. Dneska se dáme trénink vršku a každý trénink začínám warm-upem. Já před každým tréninkem, jako primárně, vždycky rozehřívám ramena, protože ty jsou při tréninku vršku nejnáchylnější na zranění. Nejčastější zranění ramene je rotátorová manžeta a dá se tomu právě předejít rozehřátím, správným prohřátím těch ramen. Takže před každým tréninkem, pokud to nejsou opravdu jenom nohy, tak dávám warm-up speciálně na ramena a potom pochopitelně ještě warm-up té partie, kterou jdu cvičit. Takže třeba 2-3 série warm-upů a jedna potom, nebo a potom 4 třeba pracovní série. Kdy jsi začal s fitkem? No hele, já jsem od malička dělal nějaký sporty. Fakt úplně od útlýho věku. Ale k fitku jsem se dostal s tátou, protože ten chodil cvičit do hotelového fitka v našem starém bytě. Já jsem šel s ním poprvé asi, když mi bylo nějakých třeba 11, 12, dokonce mě chtěli vyhodit z toho fitka. No a od té doby jsem se to zamiloval a pak jsem začal hrát americký fotbal, kde vlastně to bylo součástí toho, protože jsem měl asi 55 kilo. Takže tak jsem se dostal k fitku a vydrželo mi to až teďka do 25. A miluju to pořád. Co by si poradil začínajícím lidem na fitku? Hele, určitě, ať si najdou trénink, který je bude bavit, protože když vás ten trénink nebaví, tak u toho nezůstanete. Pokud vás ten trénink baví a na ty jednotlivé tréninky se těšíte a je to ta nejlepší část nebo minimálně dobrá část toho dne, tak je větší pravděpodobnost, že u toho zůstanete a když u toho zůstanete, tak budete mít výsledky. A druhá věc je, pokud jde vyloženě o fitko anebo asi o jakýkoliv sport, tak oslovit někoho, kdo tomu rozumí, protože vám ušetří strašně moc času promrhanýho zkoušením věcí, který ostatní ví, jak dělat. A můžou vám to vysvětlit během 2-3 tréninků. A vy si na to budete snažit přijít půl roku, rok. Před nějakou dobou jsi kompletně změnil přístup k tréninku. A mě by zajímalo, co tě k tomu vedlo. No, je to tak, já teďka jedu full body training třikrát do týdne, protože jak je léto, tak
chci víc času trávit venku než ve fitku. Plus ten full body workout má výhodu, nebo trénink má výhodu v tom, že odjedete celé tělo 3x do týdne. Takže za prvý pro lidi, kteří už nabírají, tak je to super v tom, že mají víc času na regeneraci. Za druhý, má to lepší hormonální odezvu, když jedete celé tělo, i ty velké partie, ne třeba jenom biceps, triceps. A za třetí, strávíte méně času ve fitku, ale přitom vykonáte víc práce. Ty taky hodně cestuješ. Jak trénuješ, když jsi na cestách? Cestování. Cestuju hodně, protože já mám pocit, že jsou to nejlíp investovaní peníze, které můžou být. Protože když si člověk něco koupí, tak to za chvilku přestane bavit. Ale když jede někam na druhý konec světa, kde pozná úplně jinou kulturu, tak z každé kultury, i těm, kterým říkáme míň vyspělý, si může něco odníst. Takže třeba v Indii jsem byl, tam nejsou žádný prachy, ale ty lidi tam prostě pracují pospolu a je to neskutečný. A z každé kultury to takhle je. A jak se udržuju ve formě během cestování, je vždycky se povozím expandery, dva. Jeden těžší, jeden lehčí, kde víceméně každý druhý, třetí den, podle toho, jak to stíhám, jak se mi chce, si odjedu nějaký základní trénink vršku i nohou, takže full body, občas to proložím nějakým během, ale to ne tak úplně moc a jídlo neřeším vůbec. Když jsem na dovolený, tak prostě jím tu místní kuchyni, protože chci to poznat, tu kulturu celou, i včetně toho jídla, protože to je strašně velká část právě té kultury. Takže tak nějak, navíc mám strašně rychlý metabolismus, takže můžu si sežrat, co chci, a když se trošku hejbu, tak nikdy nebudu nějaký moc vyžraný. Existuje typ tréninku, který přímo nemáš rád? Já si nemyslím, že je typ tréninku, který vyloženě jako bych neměl rád. Na začátku jsem nenáviděl trénink nohou, k tomu jsem se postupně vypracoval, protože to byla moje nejdominantnější partie. Ten progres tam byl vidět nejvíc, ať silovej, tak objemovej. Jako úplně neholduju nějak běhání, nicméně i k tomu jsem se našel cestu, zvlášť třeba po ránu. Takže si nemyslím, že je nějaký typ tréninku, který bych vyloženě neměl rád. Každý druh pohybu mě prostě baví a všechno má něco jiného. Třeba na tom thaiboxu je super, že člověk nemůže myslet na nic jiného. Tam fakt jako úplně vypnete, protože ve chvíli, kdy začnete přemýšlet na něčím jiném, tak prostě dostanete granát a zapamatujete si, že to takhle nejde. Takže si nemyslím, že je nějaký typ tréninku, který by mě vyloženě jako nebavil. Cvičit spíš ráno, nebo naopak večer? No, nad tím jsem teďka taky přemýšlel. Strašně se mi to mění. Někdy prostě ráno vstanu a mám strašnou chutí trénovat, tak prostě jdu. A někdy, zvlášť teď, když jdu víc ten silový trénink, tak spíš chodím odpoledne, protože mám prostě víc energie. Máš radši moderní, nebo spíš old school fitka? Tyjo, to se taky strašně. Hele, dřív jsem měl strašně rád prostě jedno fitko, kde jsem se cvičil. Ale teďka rád ty fitka i měním. Volný váhy nebo stroje? Hele, já vždycky základ mám volný váhy, protože procvičíš to tělo prostě komplexnějc. Ty stroje jsou hrozně izolovaný, ale i to v tom mém tréninku má prostě svoje místo. Ale momentálně jsem zaměřený víceméně jenom na volný váhy. Až na dnešní trénink. Kdyby ses měl vybrat týden bez fitka a kvalitní strava, nebo junk food a k tomu fitko? Co bys zvolil? Jako týden s fitkem a junk food mám docela často. A radši bych měl týden s fitkem a junk food. Jaký je tvůj nejoblíbenější cvik? Jo, asi se nedá říct, který je úplně nejoblíbenější, ale teďka často do tréninku zařazuju jeden takový cvik na bicák, který není to nic novýho, spousta lidí to zná, ale spousta lidí to taky nezná. Takže se to můžeme ukázat. Takže tenhle cvik je většinou doplňkovej. To znamená, že když třeba jedu hodně přítahů v předklonu, kde to ten biceps už bere, tak pak zařadím přesně tohleto. Stačí nám na to úplně lehká váha. Vezmeme si desítky. Položíte si lavici trošku víc. Já to mám na druhej od spoda. Opřeme se.
Uvolníme ruce a opřeme hlavu. Jo, tady je problém, spousta lidí dělá tohle. Opřete si hlavu a necháte úplně volně. A odsud a zmáčknout. Nádech. A jdeme takových 10-12 opakování. To ten biceps úplně izoluje. A věřte mi, že těch 10 kilo úplně bohatě stačí. Ten sval protáhnete mnohem víc. Než když ho jedete klasicky. Bolí. Vyzkoušejte. Je to zase třeba trošku něco jiného, než možná na co jste zvyklí. Takže tohle je taková moje tajná zbraň. Tak a tohle to bylo všechno ke stravě. Viděli jste můj ledničku, viděli jste můj trénink. Mě by zajímalo, jestli vy máte nějaký cvik, který fakt jako úplně nesnášíte. Dejte mi vidět do komentáře, jestli se vám video líbilo. Dejte tam like, odběr na Jim Beam kanál a uvidíme se buď u mě na kanále Lišák, anebo zase tady na kanále Jim Beam.cz.